se v podkarpatské Rusi. Nemáme sní, jestli tady zapadne, tak on se přes nás nedostane, jo? Tak uděláme. Ano, antivibrační program, všechno vidím, všechno je to v pořádku. Zkouška mikrofonu. No jasně. Cesta jak na Prahu. To ano. Šumavská zkratka, sice nevíme kam jdem. Sice je to delší, ale za to horší cesta. Tak. No, tady vidíte přilnavost pneumatik. To se dělá probírka. Tak a je tam. Vlastovo, Bejtevou bych to pozabíral. Jsme úplně nikde. Tady zůstanu v tom. Driver. Jo. Driver. Komentátor. Ano, jedem. Právě jsme se odhodlali. Nějaký větve. Projet s ničím, co vypadá jako cesta. No jasně jo. Jsi viděl. Cesta, vole, ta tady nikdy nebyla, vole. Takhle se jezdí na houby po sezóně. Tady se nejezdí ani s traktorem. Tady už ani lesáci nejsou doma. Po chvilce zjistíme, že to nikam nevede, tak se budeme zase otáčet. A o tom to je. Musíme najít ten druhý konec té cesty. Jo, my hledáme druhý konec cesty, no, tak to bude zajímavý. To jsme na nějakým paloučku, vole, který nikam nevede. Ale, ano. Počkej, tady něco je? Ne, tady je nějaký vodiště, vole, nebo co to je. No, tady všude je les, ale teď už je to na harvester. No tak, teď je to tak na harvester. Nemáme nějaké kárce. Tak. No tak, jo, tak pozor. To je něco vyšňupat. Hledáme druhý konec cesty, vole. No, jasně. No. Já bych tam tak blízko nejel, vole. Je poletí nějaký kamen? No, všechno možná poletí. Dobrý, no. Co? Tak nám zmizel. Zapínej. Že nás byl jeden čuk. Ten nás katapultuje. Větve všude, kam se podíváš. Vole. Což se začnu bát. On to sice nikam nevede, ale hlavně, že jedem. Aha. Protože ne, tady už jsou koleje. No, koleje jsou tak maximálně od toho auta, co jede před náma někde. Tady jsme našli fakticky. Jo, tomu sám nevěříš, vole. No, pozor, panáček je, vole, fančmekr, vole, co teď, jako? Co? Ale tady máš to tvý blátíčko. Já chci nějakou vodu, ale tohle furt nic není. Co vlastně toho nepřifoukne nahoru, malunko. Ano, tady nějakou řeku přejíždíme. To on tak jenom vypadá. Co? Stojí nějaký problém? Ne? Mám metr pod sebou. Jde předu metr za mnou. Hajný lesa pán, takže čekám, až nás někdo vyběhne. Aha, on to nikam nevede, ale jedeme dál teda, no. Tedy naše první epizoda končí.